Vítejte u dnešního dílu pořadu Zoom. Za pár okamžiků se přesuneme do Londýna konce 19. století s genialitou nejznámějšího detektiva světa. Sherlock Holmes The Devil's Daughter byla studiem Frogwares představena 10. června 2016. Svoje detektivní schopnosti můžete otestovat na platformách PlayStation 4, Xbox One a Microsoft Windows. Postavy ze hry můžete znát ze stejnojmenných filmů či knih. Spolu s doktorem Watsonem budete muset vyřešit 5 složitých případů. A to není vůbec jednoduché. Fakta totiž nezískává Sherlock, ale hráč. Hra vám dává prostor pro vlastní myšlenky a teorie. Sherlock Holmes The Devil's Daughter není jen hra, ale je to hádanka. Výslechy podezřelých, sledování osob, odposlech, vytváření charakterů o určité osobě jsou skvělé zážitky. Avšak poté, co bádání končí, začíná frustrující část. Systém boje, ale vlastně všeho kromě pátrání po pachateli, jsou úděsné a dá se říci, že jsou až nudné. Je vidět, že ani sami autoři přesně neví, do jaké kategorie hra patří, ale podle The Devil's Daughter usuzujeme, že studio Frogwares by se mělo držet převážně detektivními případy. Když si ale celou hru shrneme, zjistíme, že styl grafiky i hry je velice podobný Assassin's Creed Syndicate od Ubisoftu. Hra má skvělou atmosféru a s Sherlockem si nikdy nejste jisti, zda bádáte správným směrem. Za všechny kladné i záporné stránky dáváme hře Sherlock Holmes The Devil's Daughter 70%. Those must be the windows of the garden rooms.